Dobrý den, dámy a pánové, vítejte. Kdyby to šlo, tak možná by bylo fajn, kdyby nám to trošku tady potemnělo, protože jako už dopoledne sestoupíme znovu do, řekněme, datového podsvětí. Tentokrát se budeme bavit o datovém podsvětí v bankách, o tom podsvětí reálném i datovém, řekněme. Máme tady 3 profíky z bank, všichni z nich vedou datová oddělení, já je představím a oni se potom představí ještě důkladněji sami. Máme tady Petra Faberu z ČSOB. Dobrý den. Dobrý den. Potom Jiřího Kacerovského z Komerční banky. Dobrý den. Dobré odpoledne. A do třetice Lukáše Mazánka z Raiffeisen Bank. Dobrý den. Tak pokud byste mohli říct pár slov o sobě a o tom vlastně, co datové týmy dělají v bankách. Možná tedy, pane Faberovi, nemáte mikrofon, tak ale začneme u vás. Tak jo. V ČSOB pracuji jako součást vedení datové divize a mám na starosti primárně interní reporting, regulatorní reporting, ale děláme dohromady strategie datové a snažíme se vlastně posouvat a zvedat nějakou data literacy tady v ČSOB a i v KBC skupině. Fajn, díky. Pan Kacerovský. Tak já mám na starosti v bance datové oddělení, ale vzhledem k tomu, že fungujeme jako maticová organizace v agilním řízení, tak dataři, kteří jsou v rámci našeho útvaru, pracují ve všech možných tribech, ať už jsou to retailové bankovnictví, korporátní bankovnictví, a nebo samozřejmě regulatorika, finance, risk. OK, a do třetice pan Mazánek. Tak já pracuji jako Chief Data Officer, což v sobě zahrnuje v podstatě veškeré strategické věci kolem dat. Teď se hodně zabýváme data management strategií a obecně architektonickou vizí banky. Mám k dispozici nějaká oddělení, data management tým, nějaký reportingový tým, warehouse a tak dále. Hodně se teďka zabýváme data meší, ale o tom se určitě ještě budeme bavit. OK, fajn, tak možná ještě abych představil nakonec já sám sebe. Já jsem Martin Petříček z týdeníku Ekonom. Tak doufám, že si dnešní debatu užijeme a přeju vám teda nejenom, abyste si dozvěděli informace o datech v bankách, ale taky zažili třeba nějakou zábavu. Pokusíme se to udělat aspoň trošku zábavné. Tak možná začneme tím, jaká data, pane Mazánku, v bance sbíráte, co všechno banky vědí a co všechno sbírají, co všechno ukládají. No tak my se snažíme sbírat těch dat co nejvíc. Ekologické data jsou jako cenný asset. A samozřejmě my jsme limitovaní tím, co nám umožňuje zákon, to znamená, tam jsou poměrně značné omezení, například regulací GDPR o tom, jaká data, jak dlouho můžeme skladovat a tak dále. A na druhé straně se snažíme využívat ty data jak k zabezpečení transakcí našich klientů, tak k oslovování a nabízení lepších produktů. Bohužel těch dat stále si myslím máme málo. Ta statistika, kterou já mám v hlavě, je poměrně stará, ale bývaly časy, kdy se říkalo, že banky mají na jednoho klienta zhruba 50 MB dat, zatímco Google jich drží zhruba 5 GB. To znamená, jako tam je řádový rozdíl a já věřím, že aby jsme dokázali nabízet dobré služby, tak potřebujeme těch dat řádově víc. To znamená co? Kolik byste potřebovali? Stejně jako Google? Já bych chtěl 10krát tolik, co Google. Má někdo z pánů konkrétnější data o tom, kolik těch dat vlastně mají pozbíráno? Vedete si takovou statistiku? Tak jestli můžu, z mého pohledu tu statistiku určitě máme. Já ji teďka v hlavě nemám, ale zároveň v bance přemýšlíme nad tím, že těch dat, jak tady říkal Lukáš, že je to aktivum a s aktivem vždycky aktiva hromadíte, že jo? Všichni chtějí hromadit aktiva. A
To se netýká jenom bank, z mého pohledu všech společností. My ty data hromadíme, máme jich hrozně moc a mohli bychom se tady jako okouzlovat petabajtama a dalšíma velkýma oblastma, ale důležitý je ta hodnota těch dat. Jo. Ty data, jich nemusí mít prostě jako bambilion, když je dokážu dobře použít. A to si myslím, že je jako to klíčové, co v té datařském řemeslu jako potřebujeme nejenom v bankách všude jako dělat, využít tu hodnotu těch dat. Jo. Že to není o velikosti, je to o kvalitě, o to se tady možná budeme ještě bavit, ale je to o tom, jak opravdu hodnotu využít. A když ty data můžou mít hodnotu a může jich být 1 gigabyte a pro ten biznis to má klíčovou hodnotu. No jasně, o kvalitě dat se budeme bavit určitě. Možná začneme hned. Pane Fabero, jak tu kvalitu dat, jak oddělit zrno od plev mezi těmi daty, mezi tím vším, ono i těch 50 megabajtů na jednoho klienta, myslím si, že je docela hodně. Tak jak oddělit ty data, která pro vás jsou nějakým přínosem, nebo můžou být nějakým přínosem, ať už je to k tomu lepšímu zabezpečení nebo k vytváření nějakých produktů, jak těmi daty proplouváte? No, my primárně potřebujeme vědět, k čemu ty data potřebujeme. Jo, to je úplně to nejdůležitější, protože můžeme mít plný datový sklad a můžeme si ho postavit obří a můžeme ho mít stejně velký jako Google, ale když nebudeme tušit, k čemu je máme a co v těch datech vlastně jako existuje, tak jako je nám to k ničemu, akorát vyhazujeme peníze pryč. Jo, a to je alfa omega jako i datové kvality, protože když někdo chce data, tak si musí říct, k čemu je potřebuje, jak mají vypadat, jak je bude používat a teprve potom můžeme měřit a řídit datovou kvalitu. Tak, protože jsem mluvil o tom, že bychom se chtěli zabývat datovým podsvětím, jmenuje se ostatně taky naše přednáška, tak možná začněme tou kvalitou dat právě proto, jak ty data využívat v boji proti kyberzločincům, řekněme. Máte dostatek takových dat, aby vám to pomohlo v boji proti datovému podsvětí a různým hackerům a tak? Pane dostatek dat. To už jsme dostatek jako tady takových říkali. dat, dostatek kvalitních dat. Data máme kvalitní tak, jak se zadají do systému. Takže jako kvalitní data nějak máme, ale vždycky jako ta nekvalita vzniká už u toho člověka, který data zadává. Jo. A dostatek kvalitní. Obecně, dobře, když se zeptám, tak můžou vám data v něčem pomoct, nebo v čem vám můžou pomoct v tom, abyste dokázali bojovat proti datovému podsvětí, proti, řekněme, kyberzločincům? Za mě jako bez dat, bez použití dat a bez analytiky nejde vůbec jako bojovat proti nějakému kyberzločinu. Pane Mazánku, chtěl byste něco k tomu dodat? Jak využíváte ty data v boji proti kyberzločincům? Já bych možná na začátek hlavně podtrhl tu datovou kvalitu. A v podstatě datová kvalita je úplně klíčový faktor v boji proti kriminalitě. Pokud těm datům nerozumíme, tak je nedokážeme ani použít. My z tohohle důvodu poměrně dost se snažíme teďka šlapat do nějaké taxonomie a já jako ve své strategii toužím potom, aby jsme se ještě zabývali ontologií, respektive knowledge graphy, aby jsme dokázali ty informace poskytovat stravitelným způsobem. Co se týká boje proti kriminalitě, tak tam vlastně existuje jako několik úrovní. Teďka jste určitě zaznamenali v médiích, že byl ten koordinovaný útok na banky. Tam je to skutečně o nějakých jako onlineových datech, o tom, jakým způsobem jsou vytíženy ty konkrétní technické prvky, jak je vedený ten útok, odkud je vedený a na základě toho jsou ty lidi schopní zasahovat. Současně máme data onlineový třeba z ATM mašin, tam už jako dokážeme online vidět v podstatě chování toho klienta, protože jedna z věcí na té kyberbezpečnosti je schopnost detekovat anomálie a to ať už jako řekněme nějaký jako kvantitativní a nebo behaviorální. To znamená, pokud někdo jako vybere neobvyklou částku nebo v neobvyklý den, v neobvyklém místě, v neobvyklé frekvenci, tak jako jsme schopni s tím něco dělat. A teď se tady zase se nám to větví na to, jestli jdeme cestou nějakého prostého reportingu, anebo už použijeme nástroje umělé inteligence.
A já teď nechci vyžrat všechno pro sebe. Dobrá, zůstaňme u těch anomálií, pane Kacerovský. Jak na ty anomálie pohlížíte a co podle vás všechno může být tedy anomálie, která potom ve finále pomůže v boji proti kyberzločincům? Pan Mazánek už tady nějaké naznačil, neobvyklý výběr, neobvyklý čas. Jsou ještě nějaký další, aby jsme tady divákům představili? Tak co se týká obecně disciplíny fraud detection, což nejsem úplně odborník, tak tam je určitě několik úrovní obrany. Že jo? Ta nejdůležitější je opravdu nějaká prevence a edukace. I banky vlastně spouští plno kampaní, protože potřebujeme furt všem zákazníkům, ale de facto všem lidem říkat, že ten zločin na té druhé straně jako opravdu je. A třeba COVID opravdu hrozně změnil chování nejenom těch lidí, kteří byli digital native, ale vlastně všichni začali jako na tom internetu platit, všichni začali mít internetové účty. Ten COVID to hrozně posunul a tím pádem daleko zvětšil ten počet těch útoků a vlastně toho organizovaného zločinu na druhé straně. Takže ta prevence, to je ta první věc. Druhá je určitě ta technologická nebo technická, to jsou ty různý krontokódy, QR kódy, že jo, vícefaktorové ověření. A pak je ta datově zajímavá, což je opravdu ta poslední, to už je jako ten monitoring, ten poslední jakoby stupeň, který banky dokážou zajistit. A to je právě, jak tady kolegové říkali, nějaká ta behaviorální biometrie, nějaký profiling toho chování. A z těch různých stupňů, kde my zjišťujeme, když ten klient je v nějakém internetovém bankovnictví, jestli najednou jeho prohlížeč nemá třeba thajskou klávesnici, jo, nebo jestli najednou celou dobu přistupuje z iOS a najednou je to z Androidu, jo, nebo z jiného prohlížeče teďka. Tohle to asi by bylo jiné zařízení, to bychom chytli trošku jinak. Ale tyhle to jsou různý flagy, které se skládají v nějakém rizikovém scénáři a podle toho, kolik těch vlajek za ty různé změny, které nastávají v tom chování, tak z toho se vyhodnocuje nějaký rizikový profil, který buď jako vyskočí někde, že se má fakt řešit, nebo je teda schválený, že to je normální chování, že někdo zrovna jel do Thajska a tam zrovna jako od nějakého počítače, kde je thajská klávesnice, zrovna se potřeba připojit do banky. Ne, že se to nemůže stát, může se to stát, ale samozřejmě máme spíš ty rizikové úrovně nižší. A co se týká ještě těch dat, které z toho všechno dokážeme generovat, tak všichni teďka se snažíme zjednodušovat naše služby zákazníkům. Jo. Nejlepší je mít všechno na jeden klik, což je skvělý, ale pokud předtím jsme byli schopni dostávat ty data z toho, jak ten člověk se navigoval v tom prostředí a není to na jeden klik, tak z mého pohledu to jde trošku proti sobě, protože těch možností, jak potom tady s tím monitoringem a tou poslední linií ochrany pomoc, když ten jeden klik udělá nějaký kyberzločinec, tak ho chytíme daleko hůř, než když tam je těch kroků třeba víc. K tomu se ještě možná dostaneme. Já bych se vrátil ještě úplně na začátek, o tom, jak jsme mluvili o té kvalitě dat. Jak teda zajistit, aby ty data, které máte, které k tomu používáte, opravdu byly kvalitní? Pane Kacerovský třeba. A teďka myslíte data fraud detection? Přesně tak. Tak co všechno dokážeme z těch zařízení sebrat nebo z toho účtu, jak se ten zákazník chová, to je i nějaký pohyb třeba po tom webu nebo v té mobilní aplikace, tak já věřím, že jsou kvalitní ty data. Tak to je respektive to jsou data z těch senzorů, takže nejsou jakoby nikým zadávaný, takže tady já mám jako důvěru v ty data, samozřejmě v nějakých v Apple a v Google a v Microsoft, že to, co ty senzory nám poskytují, takže to jsou ty pravý data. Já bych možná dal slovo ještě panu Faberovi v tomhle. Jako s datovou kvalitou, když tam nejsou lidi, tak ty data jsou většinou jako čistý a fungují. To je jako jeden aspekt. A to je jako u všech, jakýkoliv report. A kdyby nebylo lidí, tak by fungovalo všechno ideálně, že? To asi ne? Ale tadyhle na světě to takhle je. A to je jako jeden aspekt. A druhý aspekt, ty data, když tečou co nejrychleji a nejpřímější cestou až k tomu uživateli, tak zase nemají kde se zkazit. Jo, prostě jako jedou, tečou a fungujou tak, jak by měli.
OK. Já možná ještě bych u vás zůstal, jestli můžu, pane Fabero. Podívejme se ještě na jednu věc, která s tím jako tak trochu souvisí. A zmínil to i pan Kacadovský, myslím. Vlastně o tom Prahu, jo, kdy vlastně vidíte nějaké nestandardní chování. Tohle nestandardní chování něco popisuje. U vás se rozsvítí ten red flag. Jak často a jak to nastavit tak, aby to zase nebylo až moc obtěžující? Aby vlastně jsme se nedostali, že nakonec neprojde žádná transakce nebo neprojde každá druhá transakce, protože tam náhodou bude nějaký divný podezřelý chování. Tak jak nastavit tyhle ty hranice, tuhle mez, limit? Tak oni se všechny tyhle scénáře testujou a vyhodnocujou a vlastně monitorují každý den a každou chvíli. Takže když by tam byly špatně nastavené takovéhle hranice a zabrzdil by se obchod nad nějakou nepřijatelnou mez, tak se to nebude používat, jo? Protože přesně, jak tady říkal Jirka, jo? Ono se porovnává, co je bezpečný a co je jako obchodně významný a tyhle dvě misky vah prostě jako musí být do nějaké rovnováze. Jo? Jasně, takže jinými slovy posouváte to vlastně a měníte ty hranice každý den, řekněme každou hodinu podle těch scénářů, nebo je máte nějak nastavený na základě nějaký? Vyhodnocujeme, monitorujeme. To se nedá posouvat každý den, to by bylo zase jako neuvěřitelné. Že tam se fakt jako musí pořád sledovat ten celý systém, jak funguje a reagovat. A jak to probíhá, takové vyhodnocování? Můžete přiblížit našim divákům? Vyhodnocování probíhá tak, že sedí armáda kolegů a ty čekají, až jim zasvítí nějaký semafor a jakmile zasvítí, že se děje něco nestandardního, tak začnou ověřovat, začnou zjišťovat a řeší tu situaci tak, jak nastala. A pane Mazánku, vy máte připraveny nějaké reálné příklady, které s tím souvisí, tak kdybyste nám je mohl říct? Veselé historky z natáčení. Přesně tak. No, já vlastně navážu tady na to, co říkal Petr ohledně toho, že datová kvalita je dobrá, když u toho nejsou lidi. My používáme k zlepšování datové kvality externí registry. Těch je celá řada. Takový ty nejcennější jsou státní registry, jako je třeba UIRADR, kde je seznam všech adresních bodů v České republice. A nebo jsou to státní jako registry identit. A jeden takový zajímavý případ byl, že přišlo v podstatě informace nebo data o tom, že konkrétní osoba zemřela, takže se rozjede prostě standardní proces, to znamená, uzavřou se všechny účty, zruší se všechny platební karty, označí se to, dostane se vlastně do dědického řízení. No a potom se vám stane, že ta paní se přijde zeptat na pobočku, proč jí nefunguje karta. To znamená, ano, jako datová kvalita je prostě zajímavý fenomén. Já bych ještě k tomu možná dodal, že je vždycky strašně důležitý, za jakým účelem a kdo se ptá. No, ve skutečnosti můžete mít stejnou datovou sadu, která někomu vyhovuje perfektně, má skvělou kvalitu pro ten účel, za kterým ho používá, ale k nějakému jinému účelu jsou naprosto nevhodný a můžou způsobit jako velký problémy. Jo. Takže to je jedna věc, taková veselá historka z natáčení a já bych ještě k tomu jako dodal, tady jsme se bavili hodně technicky o těch datech, o těch signálech do těch fraud detection systémech, ale skutečně datová kvalita je potřeba napříč. Já potřebuji mít i dobrý údaje třeba o tom konkrétním klientovi a tam potom se dostávají do hry jako další zajímavé technologie, jako je třeba master data management, k tomu, aby jsme dokázali ty data čistit, masterovat, aby jsme získali jako fakt dobrou datovou kvalitu. Protože teprve propojením těch dat a přidáním kontextu já získávám nějakou informaci. A já obecně jako nemám moc rád vlastně diskuzi o datech, protože jako co jsou data, že? To je číslo nebo písmeno. Ale když vám řeknu tady prostě 10místní číslo, tak jakou to má pro vás hodnotu? Žádnou. Když vám ale řeknu, že to je adresní bod, no tak pak už jako víte, že to je nějaká adresa. To znamená, jako je potřeba těm datům dávat nějaký kontext.
Jasně, možná bych se ještě zeptal, jestli data napříč bankami jsou nějakým způsobem standardizovaná, anebo jestli vy navzájem, kdybyste si ty data nějakým způsobem sdíleli, tak jestli, nevím, jestli to je potřeba nebo není, možná k tomu se ještě dostaneme vlastně, tak jestli byste si prostě navzájem rozuměli, jak to je? Já? Já myslím, že bychom si rozuměli určitě. Jo. Po té technické úrovni si myslím, že by s tím nebyl vůbec žádný problém. Takže ty data jsou vlastně jakoby v nějakém standardním formátu, sbíráte to všichni stejně, anebo závisí na těch? Ne. Každý to sbíráme nějak jinak, ale my si dokážeme velice dobře, jako lidi, co pracují s daty, si dokážou velice dobře popovídat. Jo, ty to zvládnou v podstatě na jakýkoliv téma. Jo, a pak už je to ta zábava, aby si ty data mezi sebou vyměnili a teď si jako... Ale my máme všichni jedno jako common rozhraní a to je Česká národní banka, takže to, co posíláme do České národní banky, v tom si určitě rozumíme 100%. Jasně, tak to je dáno nějakou regulací, ale Česká národní banka určitě nevyžaduje všechny data o klientech, tak ty už se teda potom, jak říkal tady pan Fabera, trošku jako liší, jo? Je to tak? Nebo... Ty se liší zásadním způsobem, respektive já jsem neviděl datový modely kolegů, ale jsem si naprosto jistý, že se liší zásadním způsobem. Ale tam, kde se shodujeme, jsou ty rozhraní. Například regulace PSD2, která přinesla okamžitý platby, to je jasný komunikační protokol s jasným datovým modelem, kde my jsme schopni transformovat naše data do právě tohohle datového modelu a tam si rozumíme bez problému. Jsou jako další přístupy regulace BCBS 239, která se jako zabývá v podstatě synchronizací výkazů mezi financema a riskem, což mimochodem na to přišli kolegové v Evropské unii v roce 2008, když byla ta velká krize, tak tam jim chodily prostě ty výkazy z těch bank, z různých bank, z financí a z risku a žádný z těch formulářů nebyl stejný jako druhý a to ani napříč tou bankou. Že? Takže oni potom seděli v tom ECB, snažili se něco řídit a nebylo jako co řídit. Takže jako v tomhle ta standardizace rozhodně probíhá. Na druhé straně my jsme jako přirozeně konkurenti, takže my máme samozřejmě nejlepší datový model, který je úplně jiný než ten od kolegů. Tak já určitě závidím datový model Rajvce, takže... Nejenom... Máme nějaký žebříček, kdo má nejlepší datový model, ale musíme sestavit nějaký kritéria, podle kterých to uděláme. Ale ta regulace určitě postupuje. Jo. Tady nejde jenom o BSBC 239, jako který je k datové kvalitě, ale vlastně i v přípravě teďka je zase další nařízení Evropské komise. Myslím, že tak do 2 let ho tady máme a to je Financial Data Access, že vlastně každý z vás by měl právo na to si nějaký třetí straně sdílet svoje finanční data, abyste furt nemuseli přepisovat při jakýkoliv žádosti tisíce věcí a dokládat. Jo. A to zase bude mít další větší tlak na tu standardizaci, spíš teda těch regulativních dat, ale na to sdílení pod nějakou legislativní prostě hlavičkou. A já jsem se chtěl jenom vrátit k té datové kvalitě, jo, protože já v té branži jsem už nějakou delší dobu a prostě tady byly nějaké monolitické architektury, servisní architektury, big data. Jo. Teďka tady máme AI, ChatGPT a stále ta datová kvalita nebo master data management je prostě alfa, omega a nechci tady úplně filozofovat, jo, ale prostě ten lidský element v tom prostě stále hraje tu svoji roli. Jasný. Dobrá, tak já bych se já jsem měl tady připravenou ještě nějakou jednu otázku, která s tím souvisela, to jsem teď zapomněl, tak to se omlouvám. Pojďme, protože vy jste to taky nakousnul, pojďme se bavit o tom, jak vám data nebo jak vám umělá inteligence a všechny nástroje umělé inteligence pomáhají právě s tou kvalitou dat a s řízením těch dat a tak. Jak nám data pomáhají řídit data? Jak vám umělá inteligence data pomáhají řídit ty data o těch klientech? Tak my potřebujeme pracovat s metadatama, to znamená s datama o datech. To je hrozně důležitá část celý jako data governance a data quality managementu. To je, jo, a potom, když použijeme AI nebo nějaký machine learningy a modely, tak jako je to krásný, dokáže nám to hrozně ušetřit práci, ale zase, když nemáme kvalitní metadata, když nemáme správně popsané data, když nemáme dobrou data governance,
tak máme AI, machine learning a je to jenom hračka, se kterou si hrajeme. Zase potřebujeme vědět, proč to děláme, co děláme a mít nějaký pravidla, který sledujeme. A teda jako ty datové modely, tak já taky závidím Rajvce a vím, že i Jirka, i Lukáš jako věří, že mají nejlepší datový model. Já to vím, že ho máme nejlepší, takže jako, máme jich několik jako, i na skupině. K čemu konkrétně teda umělou inteligenci používáte právě v těch datech? Jestli by se to dalo říct jako opravdu na nějakém konkrétním příkladu? No, pokud jsme na akademické půdě, tak bychom si měli říct, co je definice umělé inteligence. OK, to by nám asi zabralo dlouhou dobu. Řekněme, dobře, umělá inteligence v poslední době pronikla mezi širokou veřejnost v podobě těch velkých jazykových modelů. Dají se použít třeba právě velké jazykové modely, jako je ChatGPT, právě pro nějaké třízení nebo procházení těch dat, které sbíráte o klientech? Tak ty velké jazykové modely v bance samozřejmě jako svým způsobem ty, který všichni znáte jako ChatGPT, Bard, tak my je nepoužíváme, protože tam fakt nenahráváme ty klientské data, protože ty modely mají svoje prostě limity, to tady asi nemusím popisovat, ale přímo i ty on-prem modely tak mají vůbec ten přístup, který přines, že GPT má obrovský potenciál v každé firmě. A my, co třeba konkrétně teďka v rámci banky řešíme s nějakýma large language modelama, je přístup k nějaký, když to řeknu hloupě, bankovní dokumentaci, ke všem interním směrnicím, k nařízením ČNB, k různým wikinám a všech možných druhů dokumentace, který má každá firma. Tak tam vidíme obrovský potenciál, že opravdu v rámci toho large language modelu jsme schopní těm i bankovním poradcům na té pobočce, který nechce nikomu šát do svědomí, nikdy všechny ty instrukce nepřečetli, tak dokážou jednoduchým dotazem vlastně získat relevantní odpověď a je to daleko lepší než jakýkoliv full text search, který jsem zatím viděl. No a ono nejenom jako v těch předpisech a v těch dokumentech. Jo. Ono, když už bychom zase zůstali u těch dat, tak když se připravují skripty například, nebo píšou se dlouhý kódy, tak už teď, a dneska jsem se na to díval, tak v GitHubu Copilot ten úplně nádherně pomáhá vývojářům a zrychluje ten vývoj těch samotných kódů a funguje nádherně. Dokonce i radí těm lidem, na co se mají ptát a jak by ten skript měl dál vypadat. Jo. To obrovsky zrychluje a má to fakt velikánský potenciál do vývoje. Pane Mazánku? Já bych možná hlavně tady zdůraznil, že umělá inteligence není inteligentní. Nebo je tady někdo, kdo si myslí, že... Okay. Je to jako statistika a my jsme statistiku dělali vždycky. No, to je potřeba si uvědomit. Ono to teďka vypadá, že přišlo něco úplně jako revolučního a ono to svým způsobem revoluční je v tom, že to je nějakým způsobem jako produkcionalizovaný, ale není to něco, co bychom nikdy nedělali nebo o tom vůbec nevěděli. Druhá věc, co bych tady jako řekl, je, že jazykové modely jsou vlastně konverzační nástroje. To znamená, zrovna jako v bezpečnosti to mnoho úspěchů nenadělá. Souhlasím s tím, že a to je ta kategorie toho proškolování v podstatě těch zaměstnanců, tam to má svoje místo. My v podstatě implementujeme prakticky stejný model za stejným účelem pro naše zaměstnance, ale je prostě nutný si uvědomit, že jako konverzační model vám odpoví vždycky, i když neví. No, a teď samozřejmě ano, můžu nastavit teplotu toho modelu na 0, aby mě teda aspoň řekl, že teda neví, ale jako má to prostě svoje limity. No, tak já bych chtěl jenom jako tady možná trošku snížit to nadšení z umělé inteligence. To je škoda, ale dobře. Já jsem si vzpomněl mezi tím, na co jsem se chtěl zeptat předtím. To vlastně souvisí s bezpečností těch dat. Vy mi určitě všichni řeknete, že data jsou u vás v bezpečí. Nicméně, co přesně proto děláte, aby data byly bezpečí, teda zabezpečená nejenom proti únikům, ale řekněme třeba i z pohledu GDPR a tak? Tak třeba pane Fabero.
Já teď přemýšlím, co všechno děláme. My to děláme hrozně moc, aby data byly bezpečný a nikde... Jste na něco nezapomněl, že? No jasný, protože mám tady spoustu kolegů a ty mě určitě jako budou pak jako říkat, co všechno jsem neřekl. Ale tak a určitě máme nějaký čuchače, který se dívají na to, co zaměstnanci dělají na svých počítačích a kontrolují, jestli třeba neutíkají data při třeba překladech. Jo, když se používá, já nevím, DeepL a podobný překladače, tak nemůžeme tam dávat tyhle jako citlivé informace, nějaký dokumenty, které můžou být jako opravdu citlivý a neměly by utíct na veřejnost, tak tohle se hlídá, zdůvodňuje, říká se jako OK, tohle můžeš, tohle nemůžeš a to je třeba jako jeden příklad. Jo, těch příkladů bude hodně. Máme oddělení, který sleduje GDPR a data protection. Jo, prostě musíme být compliant, ty data jsou nejcennější, co máme vlastně v té bance. A jak je to třeba s fyzickým zabezpečením těch dat, pane Mazánku? Fyzické zabezpečení, tak my samozřejmě máme oddělení, které se zabývá fyzickou bezpečností, to znamená všechny takové ty parádičky, jako jsou různý biometrické přístupy na jako zabezpečení úložiště a tak. To samozřejmě máme. Existuje teda jeden krásný kus hardwareu, který nemáme a jsem zvědavý, jestli kolegové ho mají. A to je, myslím, že Oracle prodává v té největší stupni zabezpečení v té appliance je přímo jako Patrona, která při neoprávněným jako přístupu v podstatě znehodnotí celý ten server jako fyzicky ho jako spálí. Tak to třeba nemáme. Jo? My jsme jeden stupínek tady pod tím, že naše data nevyhazujeme do vzduchu, ale všechny ty ostatní přístupy aplikujeme. Tady je to klasný. Já se možná ještě vrátím k těm zaměstnancům. Třeba pana Kasadovského. Jak testujete nebo jak prověřujete zaměstnance, aby opravdu nevynášeli data, citlivá data, aby se nedostala ven? Děláte třeba i nějaké penetrační testy nebo něco podobného? Určitě v rámci zase bezpečnosti banky tyhle ty testy probíhají stále, probíhá i různé kampaně mystery shoppingu, protože my potřebujeme vědět, že když přijde nějaký mail, takže lidi jsou opravdu navyklí na to neklikat na všechno. Ale prostě ty data z té banky nevynesete. No. Nemůžete připojit žádný hardwareový zařízení, všechny maily jsou hlídaný, tak si to můžete přepisovat ručně nebo si to vyfotit, ale zase neodnesete takhle petabyte dat. No. A jak často se setkáváte s hackerskými útoky na vaše data? Tak do toho se nikomu nechce. Ne, tak těch útoků je v médiích, to proběhlo teďka v poslední době daleko víc. Souvisí to asi i s konfliktem na Ukrajině. Jeden den jsou pod palcem České banky, druhý den jsou pod palcem banky v Pobaltí. Jsou to organizované skupiny a myslím si, že ten trh nebo i ta doba se posouvá v tom, aby v rámci tady ve spolupráci s NÚKIBem prostě banky víc spolupracovaly, protože v tom jedeme všichni společně a není už to o tom, jestli někdo má lepší systémy nebo lepší datový model, ale o tom, aby to fungovalo. A potřebujete kvůli tomu sdílet ta data? To už se zase vracíme obloukem, co jsme se bavili před chvilkou. Je nutné, abyste ty data navzájem si nějak sdíleli, abyste věděli o sobě, co kdo dělá, co ta jiná banka dělá a tak? My se navzájem informujeme, co se děje. A potom teda, když už je něco konkrétního, tak potom spolupracujeme třeba s policií. Jo, a takhle to jako funguje, ale že bychom naše interní data někam dál posílali, to se neděje. Jasně. Obecně ještě máme teda Českou bankovní asociaci, kde se snažíme náš postup nějakým způsobem koordinovat. Já se ještě vrátím k těm hackerským útokům. Já mám pocit, že obecně tady v České republice je velmi dobrý stav a vlastně příliš jako velkých úniků dat nebo takovýchhle průšvihů nebylo. Ty největší se odehrály ve skutečnosti někdy v 90kách. A já mám pocit, že v podstatě ty dva nejúspěšnější byly, že nějaký programátor si na CDčko nahrál databázi něčeho a to si odnesl.
tak to se dneska už jako opravdu aspoň u nás teda stát nemůže, já jsem si jistý, že ani u kolegů. A pak byl ještě jeden sofistikovaný útok, kdy nějaký programátor si upravil nějaký zaokrouhlovací mechanismus a posílal si ty zaokrouhlené peníze na svůj účet. To byly podle mě 2 nejúspěšnější hackerské útoky v dějinách České republiky, ale jako v 90kách. Jo. A když se podíváte dneska, tak kde jaký fintechový startup má jako únik klientských dat každou chvíli. A pokud někdo z vás má údaje na burze, já třeba jo, tak musíte projít KYC, což znamená, že dřív nebo později tu burzu někdo hackne a samozřejmě jako moje údaje už jsou jako veselé po internetu. Tohle je jako velmi nebezpečný fenomén, protože na základě toho se právě dělají ty phishingové útoky a obecně to sociální inženýrství, který je vlastně nejúspěšnější způsob útoku. Jako taková ta představa prostě z hollywoodských filmů, jak tam prostě sedí borec v černé kápi a jako hackuje Pentagon, tak to se fakt jako neděje. Jo. Prostě to je borec jako v šortkách a v tričku a nese si to jako prostě domů na CDčku. A to je vlastně ten perimetr, kterému my se věnujeme. Tak vy jste mě vlastně navedl a směřujeme k tomu, že asi pořád platí, že tím nejslabším článkem je právě ten uživatel. Existuje spousta kampaní, Česká bankovní asociace dělá třeba kampaň Nepindej a podobné další. Myslíte si, že tato osvěta funguje, nebo vidíte to třeba i na datech, že by zafungovala a že by uživatelé, ten nejslabší článek, byli obezřetnější? Tak to je asi jediná možnost té obrany na konci. Jo. My máme technické možnosti, monitorujeme, snažíme se reagovat, zabraňujeme některým útokům nebo únikům peněz, ale my musíme vzdělávat ty naše uživatele nebo ty naše klienty a bez toho vzdělání a bez té spolupráce z té druhé strany, tak vlastně jako jsme bezbraní. No a na těch datech je to vidět, že by se třeba, řekněme, ta finanční gramotnost, nebo tohle je spíš teda počítačová gramotnost, že by se ta počítačová gramotnost uživatelů bankovních klientů zlepšovala? Já si myslím, že jo. Tam to určitě myslíte, anebo to vidíte na datech? Tamhle kolega kývá hlavou, ten to má přímo pod palcem, takže víme to na datech, je to vidět na datech. Pane Kacerovský, co vy? Tak já chci být optimistický realista a co se týká nejenom teda těch kampaní teďka v poslední době, který určitě souvisí s tím nárůstem těch útoků phishingových a scamingových, tak i ty obecné finanční gramotnosti, jako jsou bankéři do škol, a protože tyhle všechny programy mají víc a víc zájmu, to na těch datech jako vidět je, tak jsou to samozřejmě kvantitativní data, ty kvalitativní se těžko změří, ale věřím, že to pomáhá. Tak ty kvantitativní nám řeknou něco o tom vývoji, jak to právě mezi lidmi, mezi klienty bank je. Pan Mazánek ještě něco chce dodat? Já na tohle data nemám, tak si nechci úplně vymýšlet a chci být optimista, takže věřím, že úroveň vzdělanosti tohohle národa v oblasti IT a financí se zvyšuje. A opravdu jako ta bezpečnost začíná u těch lidí. No. Jako ty útoky většinou nejsou sofistikovaný, jako často jsou směšný a přesto ty lidi jako jsou schopní takovým útoku jako podlehnout. To znamená, skutečně edukace tady si myslím je jeden z nejsilnějších nástrojů. Napadá vás ještě někoho z vás něco, co by se případně s tím dalo dělat, kromě, řekněme, nějakých PR-ových kampaní v médiích? Existuje nějaká ještě jiná cesta, sofistikovanější třeba? No, pak to, co všechno děláme, jak jsme tady o tom společně mluvili, jak monitorujeme ty data, ty flow, tak samozřejmě my nemůžeme třeba tu podezřelou platbu zadržet. My nemůžeme jako tomu zákazníkovi neposkytnout úvěr na 1 000 000 korun, protože my sice víme, že jako je to asi jako nějaký falešný účet, který prostě se přihlásil do té jeho identity, ale my nemůžeme vlastně jakoby nepovolit vám nakládat s vašima peněžníma prostředkama. Jo, takže tady pokud
se snažíme proti tomu bojovat, ať už jsou to nějaký právě, tady Petr říkal, ty různý alerty, tak někdy se vám snaží bankéř dovolat zpátky, když je to podezřelá transakce, což je třeba děláme maximálně pro 10% nějakých těch věcí a hlavně my vám tu transakci nemůžeme zadržet. Jo. Takže pokud vás tu chvíli bude volat nějaký útočník a obsadí vám vaše číslo a ten bankéř se vám nedovolá, tak my nemůžeme ze zákona jako neposlat vaše peníze kam chcete. Ale to, že tam jsou ty indicie, který nám sice říkají, že to je riziko, tak my to právo nemáme ani asi nechceme mít. Jako. Do jaké míry vám zkomplikovalo činnost nebo boj proti kyberkriminalitě právě to, že se třeba otevřely okamžitý platby do výše, myslím, že 400 000 je možné poslat okamžitou platbu. Vy jako odborníci přes data možná a s tím související teda kyberkriminalitou asi jste tomu úplně netleskali, nebo je to jinak? Tak, kdo? Tak, dobře. Pane Fabero. To je dobrá otázka, no, ale zase si hrajeme s uživatelským komfortem a s nějakou bezpečností, takže prostě musíme balancovat mezi tím, co chce klient a jak moc příjemný prostředí mu máme nabídnout a s tím, jak budeme dělat naší práci, to znamená hlídat jeho peníze. Jasný. Já se chci zeptat, obrátit se k publiku, jestli někdo z vás má na naše hosty k tomu, co jsme tady právě povídali, nějaký dotaz. Má někdo nějaký dotaz z publika? Když tak se přihlašte a kolegové by donesli mikrofon, tak nikoho nevidím. Tak kdybyste třeba vás něco napadlo, můžete se přihlásit kdykoliv v průběhu našeho dalšího povídání. Pojďme ještě teda chvíli zůstat u toho komfortu versus toho vlastně požadavku na ochranu dat. Jak často se setkáváte s tím, že musíte říct třeba nějakému marketingovému oddělení nebo tak, který by rádo něco protlačilo a řeklo, že my jsme nejrychlejší banka, my tohleto umíme nejlépe a vy říkáte, ne, sorry, do toho vás nepustíme, protože by to bylo příliš velké ohrožení pro data, pro klienty, pro bezpečí těch dat. Stává se to vůbec? Já předpokládám teda, že jo, ale nejsem z banky. Stává se to a pak je na mě několik kolegů naštvaných, protože my máme tady nejenom zákonné povinnosti, ale i nějaký etický a nějaký reputační riziko. A to, jestli bych nějakým způsobem, na který nemám právní titul, použil ty data, tak se mu to může jako 1000krát vymstít. Takže jakýkoliv business case, který jsem viděl za to kompromitovat tady naše základní prostě etické chování, za to nestojí. Ale samozřejmě, že takovýhle požadavky sem tam vyplavou. Je to sem tam, anebo to je váš denní chleba? Není to denní chleba. Pardon? Není to denní chleba. To není občas. Co vy, pane Mazánku, jak to? Já bych znovu jako zdůraznil, že to hodně začíná u těch lidí, aby jsme to tady trochu rozpohybovali. Regulace GDPR vám dává právo na to zjistit, jaká data o vás konkrétní instituce shromažďují. Kdo z vás tohle právo využil? Tak asi 5-6 lidí. Je to víc než 0. To je úžasný. Kdo z vás někdy odvolal souhlas udělený bance? Super. Jo, tak ale vidíte, že tady jsme vlastně ve společnosti jako velmi vzdělaných lidí a i tak vlastně to povědomí o té bezpečnosti soukromých dat a ta chuť jako nějakým způsobem se o ta vlastní data starat je poměrně nízká. A jako v okamžiku, kdy tam vlastně není ten zájem od těch lidí, kterým ta data patří, tak jako už je to pro nás těžký, protože, a teď se vrátím k tomu, co tady několikrát zaznělo, ono je prostě strašně důležitý, za jakým účelem ty data mám a kdo je konzumuje. To znamená, my se na ně díváme jako správci dat, my se o ně staráme nejlepším možným způsobem, ale na konci dne vy jste majitelé svých vlastních dat a vy rozhodujete o tom, jak my s nima budeme nakládat. Takže znovu bych vrátil míč na vaši stranu. Nějaký dotaz? Co vy vlastně teda, co se stane potom, když někdo požádá o ten výmaz dat? Opravdu je bez náhrady v tu chvíli vymažete, nebo je tam nějaká přechodná perioda, po kterou ty data zůstanou u vás a pak teprve až je vymažete? Jak to vlastně probíhá?
To je krásný technický dotaz, můžu si ho ukrást. A obecně tohle je strašně zajímavá problematika. My na to máme vyvinutý v bance v podstatě distribuovaný systém, který sbírá data po těch jednotlivých systémech a naopak tam posílá nějaký signály právě o tom výmazu. Tam v podstatě jde o to, že vy potřebujete vědět, jestli ten klient má nějaký aktivní produkt v nějaké časové periodě. V případě, že ne, tak se zahajuje nějaké aktivity na anonymizaci anebo potom na vymazání. Tam jsou různý časové lhuty, je to daný zákonem. A teď k tomu permanentnímu vymazání. Já jsem byl na začátku u navrhování toho systému a přesvědčoval jsem všechny ty architekty, že není možné to jako úplně vymazat, protože jako okamžitě, protože tam se potkávají zase jako jiný jako legislativní požadavky, protože zákon o bankách nám jako zase nařizuje nějakým způsobem jako řídit riziko. K tomu, abych mohl řídit riziko, potřebuji mít nějaký data. Navíc může se stát nějaká chyba, to znamená, když ty data vymažu a potom jako zjistím, že se stalo něco špatného, tak jako potřebuju nějakým způsobem to navrátit. Takže já už jsem jako hned od začátku tam jako trval na tom, aby jsme jako měli nějakou jako retenci. Ale po té jako retenční době skutečně dojde k tomu, že ty data jako nenávratně zničíme. To je prostě fakt. Ta retenční doba, jenom pro představu, asi konkrétní dílku toho časového období mi neřeknete, ale pro představu jsou to dny, týdny, měsíce. Na tohle nejsem schopný odpovědět, to je fakt jako implementační detail, který jsem... Ale takhle, seděla na tom armáda právníků, takže je nejdelší možný, jaký nám zákon dovolí. Jasný, tak já jsem jenom přemýšlel o tom, že když mám třeba u vás hypotéku a řeknu, teď bych už nechtěl, abyste ty data měli u sebe o té mojí hypotéce, tak jestli byste to taky vymazali. To zmizí prakticky okamžitě. Ve skutečnosti to, co je vlastně důležitý a co je nebo takhle. GDPR ve skutečnosti původně mělo regulovat jako Google, Facebook a tak. To byly ty velký strašáci, že jako ty zneužívají ta vaše data. My jsme jako banky do toho tak nějak jako spadli mimochodem, ale jako my aplikujeme v podstatě všechny ty zákonné normy. To je maximum, co já k tomu teď dokážu říct. Jasný. Kolegové ještě chtějí případně něco k problematice výmazu dat dodat? My si necháme ty data, které nutně potřebujeme pro to, aby jsme mohli řídit třeba riziko. To prostě nemůžeme vymazat, jinak bychom museli tu vaši hypotéku úplně jako zrušit a to by jako jinak. A necháte teda třeba potom jako v anonymní podobě, nebo jak se postupuje? Tam jde vlastně o ty soukromí data, to znamená fakt jako citlivý, který vedou takzvaně na identifikaci té osoby. To znamená, bavíme se o jménech, rodných číslech, adresách, datumech narození a takový. Samozřejmě technické parametry hypotéky, jako je například její facilita, rámec, tak ty si samozřejmě necháváme, protože naopak proto, aby jsme dokázali řídit riziko, tak my prostě potřebujeme v podstatě jako statistický data o celým tom klientským kmenu, protože na základě toho potom jako řídíme to riziko. Takže my skutečně vymažeme naprostý minimum a ještě takovým způsobem, aby jsme dokázali prostě eventuálně jako nějakým způsobem i vyřešit nějakou chybu. Ale vymažeme to prostě vymažeme. Já to jenom doplním, že to, co kolegové říkali, tak samozřejmě to řešíme stejně, co nám zákon ukládá, jak to dělat. Jo. Ale myslím, že banky nejsou ten problém. Si představte, že kdo používáte Google? Někdo. A kdo ho používá třeba už 20 let. Jo. A za těch 20 let všechno, co se zadali do Google, tak ten Google to vás ví. Ale vy taky, ne? Jako banky. Já nevím, co kdo hledá na Google, to nevíme. Jasný. Tam byl dotaz. Ne, tak já bych ale chtěli bychom. Zaslouží si z pohledu GDPR nějakou speciální péči záložní média, zálohy dat z warehouse, zálohy dat z primárních systémů, co já vím, co všechno. Řeší se tahle problematika nějak speciálně? Díky za dotaz. Tak. Já si to s dovolením kradnu.
Aspoň, nebo takhle, ta regulace nijak nerozlišuje mezi způsobem uložení těch dat. To znamená, ať už je ve skutečnosti i v papírové podobě. Teď samozřejmě existují nějaké hranice reality, ale ve skutečnosti, když dojde k tomu výmazu, tak nejenom v těch živých systémech, ale my jdeme je skutečně třeba do páskových systémů a to už není vůbec jednoduchý vymazávat data jako v zapáskovaných systémech. Jo. Jdeme i do archivů a tak dále. Jo. Skutečně ten proces je poměrně velmi jako heavy přes celou banku a je jako těžký ho dodržet. Já jsem přesvědčený o tom, že ho jako dodržujeme tak nejlíp, jak můžeme, ale představte si, že nějaký zaměstnanec si vytiskne nějakou tabulku a uloží si ji někam jako do šuplíku. A on ji ani neodnese z banky. Jo. Ale ta regulace říká, že i takový data musí být zničena. Jo, to znamená, jako, když budu realista, tak jako optimista si nemyslím, že to je 100%. Co je to páskový systém? Co je to páskový systém? Takhle, když jsem se začal zajímat o počítače, tak počítač byl přes celou budovu, jako přes celý patro, lidi tam chodili v bílých pláštích, dávali se tam děrný štítky a byly tam páskový systémy. Jo. Tak se omlouvám, že jsem to tady použil jako standardní termín. Já nevím, jestli si pamatujete jako magnetofony. Víte, o čem mluvím? No? Takový to, jak se to točí dokola, jsou tam takový pásečky. Jo. Tak v podstatě jsou to magnetické média, stejně jako harddisky. Jediný rozdíl je, že tam je sekvenční čtení, je to strašně pomalý, ale tam vejde hodně data, je to hodně levný. Jo, to znamená, a dá se to, že jak se to napáskuje, tak se vytáhne ta páska, založí se někam do archivu, popíše se jako fixičkou, co tam je a dá se na to zapomenout až do chvíle, než někdo přijde a řekne, já chci ty data smazat. Že? Pak se někdo vydá prostě do toho skladu, tam najde tu pásku, tu někam založí, někam to načte, nějak to upraví, pak to zase zpátky jako zapíše upravený a odnese zpět jako do archivu. Tak moc krát díky za to doplnění, protože máme tady mladší publikum a samozřejmě nechci vás podceňovat, ale přeci jenom s magnetofonovými kazetami nebo podobně se možná spousta z vás nesetkala už. OK, a možná pan Kacerovský ještě něco chtěl doplnit? Já jsem teďka konsternovaný výkladem magnetických pásek. A máte jich hodně teda, dobře, když zůstaneme u těch magnetických pásek. Pane Mazánku, je to jako, nebo možná i vy, pane Kacerovský, je to běžná věc jako v bankách, že by se zálohovalo právě tady na ty věci? A jo. Proč? Ano, protože je to stále nejlevnější věc, jak ty věci ukládat. Je to tak? Když ty data nepotřebujeme jako hned a potřebujeme zaarchivovat, no tak je to levný a vede se nám hromada dat, takže... Je levnější než, řekněme, DVDčka, než nějaké harddisky nebo než nějaké podobná datová pole, jo? My jsme bankéři, takže my používáme to, co je nejlevnější. Máte to spočítaný, je mi to jasný. Je to spočítaný. A ještě nějaký dotaz z publika na naše hosty, na naše panelisty? OK, tak tamhle máme jeden, tak jestli můžu poprosit mikrofon. Tak tohle bude rychlejší, díky. Děkuju. Já se chci zeptat, kdy půjdete do cloudu se svýma řešeníma? Ano. A já dodám, jak to je bezpečné, teda cloud. Tak na přechodu do cloudu se pracuje dost intenzivně. Jo, je to technologie, která nabízí spoustu možností a jako určitě volíme mezi on-prem řešením, cloudovým řešením, vyhodnocujeme rizika, právě úniku dat třeba, vyhodnocujeme náklady, vyhodnocujeme architekturu, vyhodnocujeme, které aplikace tam můžeme používat. Takže jako do cloudu se půjde kdy, těžko říct. Jestli plně, nevím, myslím si, že ne, ale... Samozřejmě půjdeme za prvé, protože musíme, protože naše matka nás k tomu nutí, a za druhé proto, jakože RBI, a za druhé, protože
to v některých případech dává smysl, abych tady znovu jako a je to stejně jak s tou umělou inteligencí. Jo. Umělá inteligence není na všechno a cloud není řešení pro všechno. Jo. Ty důležitý podle mě parametry jsou, že buď máte jako variabilní požadavky na zdroje, to je jako vhodný způsob, kdy použít cloud, protože pokud já jako jsem schopen predikovat zátěž toho systému, tak tam už ty výhody cloudu se jako poměrně smazávají, ne, že by úplně zmizely, ale jako dost se redukují. Další případy jsou jako nějaká explorace, tam to dává jako smysl, různý proof of concepty nebo nějaký jako heavy datové věci. My třeba teď když jsme akvírovali Eqvu, tak jsme potřebovali vlastně vytvořit nový prostředí, na kterým bychom ty bankovní systémy Eqvy provozovali, tak jsme v Oraclem cloudu si prostě nechali vytočit celou infrastrukturu, ale byla to jednorázová věc za tím konkrétním účelem. Jinak my teďka hodně jsme exponovaní v AWSku, kde vlastně si připravujeme nějaké analytické prostředí a hodně to jde směrem jako k data science a umělé inteligenci. Samozřejmě trošku Azure kvůli OpenAI. Tak jestli doplním ještě za Komerční banku, ten cloud z mýho pohledu zase si uvědomit, že jsou nějaký platform resident structure, jo? Že jsou různý jako úrovně toho cloudu, ale není to jako hra jenom datařů, jo? Protože my samozřejmě používáme třeba částečně Azure na některé use case, kde to opravdu má smysl, třeba zpracování jako internetové analytiky, digitální analytiky, kde ty data za prvý jsou anonymní, je jich obrovské množství, jsou tam přesně ty i finanční ukazatele k tomu nakloněný. To jsou data, které pak můžeme mít velmi levně někde zase uložený, ale zase přístupný rychleji než data na páskách, že jo. Ale jde o tu celkou jakoby architekturu v té bance, jo? Protože tomu se říká nějaká data gravitace. Čím víc těch dat bude vznikat v tom cloudu, tak i ty datařské disciplíny, datový sklad jako v tom cloudu budou dávat daleko větší smysl. Pokud máte prostředí, kde máte dalších 80 systémů, které jsou on-prem, tak prostě tam ten business case není na to, abyste furt ty data posílali sem a tam zpátky. Jo? Takže to je z mého pohledu ten hlavní nějaký driver toho, proč vlastně v té datové oblasti ten cloud není nějak extra adoptovaný, protože prostě ty ostatní systémy nejsou v tom cloudu nebo můžou v nějakém multicloudu a v tu chvíli všechny ty náklady, všechny ty další i bezpečnostní rizika z toho související jako se zatím v tuhle chvíli nejeví jako akceptovatelný nebo aby to mělo nějaký přednou hodnotu. Tak jo, díky. Měl by ještě někdo nějaký dotaz? Tak já myslím, že se náš čas, pokud doutáme ty hodiny správně, nachýlil. Já děkuji všem panelistům za to, že s vámi sdíleli tak trochu něco o svých datech, byť samozřejmě musí chránit právě před tím podsvětím. Doufám, že si z té debaty něco odnesete, nějaké nové znalosti. Pro mě to třeba budou právě ty páskové systémy, protože věděl jsem, že se to v bankách používalo, ale že dodnes to mě fakt překvapuje, nebo překvapilo. Takže vám všem díky za pozornost a díky našim panelistům, panu Petru Faberovi z ČSOB. Díky moc. A panu Lukáši Mazánkovi z Raiffeisen Bank. Děkuji. A panu Jiřímu Kacerovskému z Komerční banky. Tak díky za pozornost a mějte se hezky.